Tja, was könnte ich euch sonst noch über Irma erzählen? Kdyby ho měli místo mozku dynamit, tak by se nemohla vysmrkat. Uměla z prvního písmene názvu filmu určit děj. Když začínal na G, tak hrdina zbalil holku. Když začínal na R, tak mu ji přebral padouch. Pokud začínal na X, tak ji dostali oba. Halo, halo, pódium volá diváky. Tak je tady někdo? Oh. Jo, ale ne na dlouho. To bylo fakt dobrý. S Irmou jsme toho hodně prožili. Byla Vinci, chtěl jsi mě vidět? Jo. Jednou jsme se rozhodli. Musím s tebou něco prodiskutovat. No, co vy na to? Je tady někdo z New Yorku? Ahoj. Co nového ses dočetl? No, že Jim je zavřený a Huck s Tomem mu chtějí pomoct a proto vymysleli plán, jak ho dostat ven. Bene, dneska to byla skvělá show. Dostala si je? Ale nebrala jsem zajatce. Nechceš to jít oslavit čokoládovým pohárem? Zítra jdu do školy a ještě tu nemám přečtený. Můžeš to dočíst ráno. Zbal si svoje věci a já si jdu pro peníze. Tak dobře. Ať ti to řekl kdokoliv. Jsou to voloviny. Dneska nemáš svůj den, Poldo. Víte, kam s ním. Televize Nova uvádí americký seriál. Slídí ulicemi s cílem hájit spravedlnost. Jeho původ je tajný. Jeho technologie spadá do 21. století. Jeho existence je oficiálně popírána. Jeho přítomnost však popřít nelze. Dokonalá zbraň pro nejistou budoucnost. Zmije. Neviděl jsi se mi Tylerovou? Chci jí zaplatit a ať už se v mým klubu neukazuje. Před chvílí odešla i s tím klukem. A nevzala si peníze? Takhle zná veřejnost Vince Metcalfa. Jako majitele klubu, který podporuje dětskou nemocnici a přispívá na dobročinné účely. Ale my o něm víme mnohem víc. Někde v tomhle vraku je tělo našeho člověka, který šel po Metcalfově klientovi v Atlantě. A tohle je federální informátor, který měl svědčit proti jednomu z Metcalfových obchodních partnerů a klidně bych mohl pokračovat. Provozuje moderní verzi vraždění na zakázku. Chcete někoho zabít? Metcalf vám to určitě zařídí. Kdo byla ta volavka? Joe Elias, jeden z nejlepších agentů. Dělal na té operaci 3 týdny a pak ho Metcalf oddělal. Dnes ráno našli 2 děti plavat jeho tělo v zátoce. Neříkají mu nepřemožitelný Vince? Doufám, že už mu tak nebudou říkat moc dlouho. Zástupce státního návladního dostal zajímavou zprávu. Někdo byl svědkem Eliasovy vraždy. A chce svědčit? Jo, když jí zaručíme bezpečnost. Teď čekáme, až se znovu ozve. Až se ozve. Chci tady mít někoho schopného, kdo ji vyzvedne a ochrání před Metcalfovými zabijáky. Takže i když jste se při tom minulém případu moc nevyznamenali, spoléhám na vás. Díky, Kathleen, je to od vás milé. Doufám, že vás nesklameme. Dostaňte sem toho svědka v celku a budu spokojen.
Víš, mami, když mě takhle opouštíš, mohl bych z toho mít trauma. A kdo bude platit ty schůzky s terapeutem? Bene, tohle je vážná věc. Nikomu nic neříkej, jasný. Ani strýci Richovi. Ale mami říkala, že mám mluvit pravdu. Výjimečně za tebe řeknu pravdu já, Bene. Půjdu na policii a ohlásím tam, co se v klubu stalo. A co potom? Potom si vyzvednu odměnu, která je na něj vypsaná. A možná bych tě mohla poslat na školu, jako je tahle. Abys nemusel číst Huckleberryho Fina v nočních klubech. Já mám rád noční kluby. Moc vtipný. Co hledáš? Někde jsem ztratil tu knížku. Byl bys schopnej ztratit i vlastní hlavu. Teď mluvím jako moje matka. Ahoj, tak už jste tady? Ahoj, stejno, Richi. Ahoj, moc ti děkuju. Tebe nám poslal sám Bůh. Semi, ať se děje cokoliv. Kdybys potřebovala peníze... Ty potřebuju pořád. Teď mi postačí, když mi pohlídáš Bena. Nemáš potíže? Jsi úplně v pořádku, Semi? Potíže? Měl jsi mě včera v noci vidět na pódiu. Ne, jen si musím vyřídit pár záležitostí. Mm. Buď hodný, Bene. Dostaně, mami. Ale neberu za jatce. A ne, abys mu všechno věřil. Hrozně si vymýšlí. Mám tě moc rád. Já tebe taky. Vypadají jako obyčejné náramkové hodinky? Jo, vypadají přesně jako ty, co mi jednou věnoval strýček Vito. Ale ty hodinky určitě neuměly skenovat otisky prstů a posílat data zpět do hlavního počítače. Ha, to je fakt. Co, vy chcete, abych šel do Metcalfova nočního klubu a začal křičet? Všichni se podívejte na moje hodinky, jsou v nich krystaly, vidíte? Nechcete se jich dotknout? Ne, tak docela, Franky, podej mi ten hrnek. Jo. To máš z Washingtonu, Eli? No, vlastně ne, je to takový můj malý vynález. Bingo. Jsem ztracen, odhalila mě. Dobře, zatím naschle. To byl Fisher. Svědek je právě kontaktoval. Je v Lordstownu, asi 100 mil na sever, v motelu Sundowner, pokoj 131. Dobře, hned tam jedu. Hodně štěstí, Franky. Hej, počkej, koule. A jak se podle vás do toho Metcalfova klubu dostanu? A co dny mikrofonu pro každého? Dny mikrofonu pro každého? Ne, v žádném případě, to neudělám. Chtěl jsem jít do kina, ale díky vám se tady budu teď strapňovat. Víte, jaký je rozdíl mezi ženou a autem? Žádný, mají toho totiž hodně společného. Zvlášť, když je studené ráno a vy je opravdu potřebujete, vždycky vás nechají ve štychu. No, byli jste velice tiché, ale za to pozorné publikum moc vám děkuju. Co tomu říkáte? Byl jsi opravdu skvělý. Moc vám děkuji, pane Metcalf. Jak to, že jsem o tobě neslyšel? Pohyboval jsem se spíš v undergroundových klubech. Neděláš nějaký černoty? Nechci tady mít žádný problémy. Ne, já bych si něco takového nikdy nedovolil. Vím, že se od vás policie, ne. Za to jim taky platím slušný prachy. Těm dvěma hochům, kteří sdílejí jeden mozek, to stačí. Raději zabrzdi. Možná neví, jak se řekne latinsky čalist, ale zlomitý dovedl. Takže nejsou úplně neschopní. To je dobře. Líbíš se mi. Čekám tě tu ve 2 hodiny. Opravdu? Uklidněte se, přišel jsem vás chránit. Dokažte to. Omlouvám se. Nečekala jsem někoho, kdo bude vypadat jako vy. Hlavně, že jsme si to ujasnili. Tak odložte tu zbraň. Zatím to nevypadá moc komicky, ale já jsem profesionální komik. A mohu vám zaručit, že za týden se téhle nehodě budete smát. Jo, to určitě budu. Tak pojďte, jdeme. Je to pro mě nová životní zkušenost. Jediná ochrana, kterou jsem kdy měla, byly moje ruce. Nebo, však víte. Budeme spolu asi hodinu, slečno Tylerová. Jen tak dlouho, než se dostanete zpět do města pod ochranu FBI a CIA. Máte hezký auto.
Připomíná mi výlet na Floridu s mým ex-partnerem. Jeli jsme v červeným Mustangu 65. Vítr mi foukal do vlasů, bylo hrozný horko. Slunce a zábava, to je něco pro mě. Spali jsme na odpočívadlech pro ty ráky. Dobře, už mlčí. Semi! Běžte zpátky do pokoje a počkejte tam na mě. Dobře. Zase mě jednou ochrana nechala na holičkách. Míli odtud je třísměrná křižovatka. Tipni si. A co poznávací značka? Ty prověř motorky. Já musím sehnat Semi Tylerovou dřív, než se to povede Metcalfovi. Ed a Dominika Sandersovi jsou to manželé z Miami. Známí tím, že své oběti zabíjejí na motorkách. Pro Metcalfa už pracovali. Abych byl stručný. Myslím si, že díky vašemu partnerovi bude výslech dost komplikovaný. Nemáme svědka. My ho určitě najdeme. Něco tady neklape. Někdo musel vypustit informace o tom, že máme svědka proti Metcalfovi. Kolik vašich lidí o tom vědělo? To snad nemyslíte vážně. Chci jména, Westlakeova. Než to začnete házet na někoho jiného, pane, ujistěte se, že to nebyl nikdo od vás. Hraješ ve škole fotbal, Bene? Tak jak je to možný na roztřískaným házenkářském hřišti? Ano, chápu. Něco pro tebe mám. Díky, seš vážně moc hodnej, strejdo. Nechci, abys byl ve škole pozor. To je máma. Takže už máme tu odměnu? Víš, provedla jsem malou změnu plánu. Cože? Jakou změnu plánu, Semi? No ten kšeft, s kterým jsem předtím počítala, prostě nevyšel. Aha. Vypadá to, že Tyler a Tylerová vyrazí na cestu. Díváš se na mě podobně, jako to dělávala moje máma. Myslíš ustaraně? A proč bys měl být ustaranej? Miláčku, necháš nás chvíli o samotě. Mám si jako ztratit? Dočasně. Tak dobře, podívám se na pořádný fotbal. Nechoď moc daleko. Takže on ti to řekl. Je mu 11, Semi. Buď ráda, že to neřekl celému světu. A co mám dělat? Jdi na policii. To jsem udělala a málem jsem přišla o život. Před takovouhle věcí nemůžeš utéct. Neutíkáme, jedeme autem. To není legrace, Samanto. Já vím a proto musíme odjet co nejdál odsud. Pojď, Bene. Hned jak někam přijedeme, tak ti zavoláme, jo? Ahoj. Zatím ahoj.
lokalizovali jsme červený AFC Hornet státní poznávací značky M75213. Koule, dálniční hlídka právě našla auto Semi Tylerové asi 20 minut od vás. Na rohu 46. a Old Wells Road. Nějaké zprávy o Semi? Zatím ne, ale zkuste se zeptat policie přímo na místě. Už tam jedu. Můj nejlepší přítel Vincenzo. Vincenzo di Giovanni byl opravdu tvrdý chlap. Heslo, kterým se řídil, znělo, jestliže je někdo tak stupidní, aby usnul za volantem svého auta, zaslouží si zastřelit. Jste vážně skvělé publikum. Půjdu se dolů seznámit s lidmi. Podívejte se na to, zničí. Dva kluci a holka. Jo, je dobré. Tu skleničku si můžete nechat. Jak se máte? Dneska vypadáte dobře. Podívejte se na tyhle boty, vážení. Žraločí kůže, co? Stahoval jste ho sám? Tohle se mi na tom pánovi líbí. Směje se úplně všemu. Můžu pro vás něco udělat? Dal bych si jedno studený. Jedno studený, jasně, zkusím to. Tady zrovna jedno je. Ty ses nesmál, tak ti to nebude vadit. To je moje pivo. Běž a objednej si další na účet podniku, kámo. Ale já chci tohle pivo. Co to sakra děláš? Za každou láhev dostanu 10 centů zálohu, víte? A centy dělají dolary, chápete? Ti komici. Všechno jsem zapsal, můžeme jet. Dobře, pojedeme. Víte, co se stalo s řidičem? Ne, pane. Ellie, jsi tam? Zjistil jsi něco? Ne, když jsem přijel, už byla pryč. Ale možná vím, jak ji najít. Můžeš se dostat do jízdního řádu národních autobusových linek? Jistě. Národní linky? Tam jsem chodil o prázdninách na brigádu. Co chceš vědět, Koule? Víš, kde teď jsem, tak mi řekni, kdy tady naposled stavil autobus. A jak to mám sakra vědět? Byl jsem mechanik. V 10 ráno, Koule. Já mířil na jih, že? Jo, jak to víš? Jen jsem si tipnul. Jsem si jistá, že uděláme dojem. Takže odteď mi klidně můžete říkat domácí bohyně. Já to prostě nezvládnu, kapitáne. Nemám na to sílu. To bylo fakt dobrý. Miláčku, pracoval jsem po celém světě, ale nikdy jsem nechtěl praštit Poldu. Potřebuju novej repertoár. Můžeš mi vysvětlit, proč si těch otisků nazbíral tolik, Frankie? Příště budeš tu pivem politou podlahu v nočním klubu vymetat ty. Znáš ho? Jo. Ten chlap nemá vůbec žádný smysl pro humor. Hrůza. V sousedních státech měl konflikty se zákonem. Jo, ale jenom pokuty. Ten není Metcalfova liga. A tenhle chlap má šílený smysl pro humor. A o jeho pravým háku raději nemluvím. Seděl u Metcalfova stolu. Hyatt Griffith, jeden z nejlepších Metcalfových lidí. V trestním rejstříku má jenom pár ilegálně držených zbraní. V téhle branži patří k nejlepším. Prý vydělává nejvíce ze všech zabijáků ve státech. Koule, slyšíte mě? Tady Koule. Vypadá to, že Metcalf najal dalšího zabijáka. Nějakýho profíka? Jo. Hned jak najdete Semi Tylerovou, dávejte si pozor na Hyatta Griffitha. Je mu kolem 50 a má hnědé oči. A oblíká se jako městský kovboj. Zabiják z Houstonu, znám ho.
Zjistil jste něco nového o Semi? Myslím, že už jsem blízko. Moje kamarádka Irma je hrozně hloupá. Myslí si, že Gettysburg je adresa, kde Abraham Lincoln nechal svůj klobouk. To není špatný. Možná bys mě mohl psát scénáře, Bene. To by sis nemohla dovolit. Co se děje? Já nevím. Proč jste na mě nepočkala v hotelu? Mami, doufám, že se k němu nechceš vrátit zpátky. Sama moc dobře víš, že tenhle ubohý Romeo nestojí vůbec za nic. To bylo moc vtipný. Nikam s tebou nejdu, jasný? Už jsme si toho od tebe vytrpěli dost. Ven z autobusu, pane. Podívejte, jsem speciální vyšetřovatel pověřený Metropolem. Ale no tak, Billy, už se zase oháníš tím falešným policejním průkazem. Tak to by stačilo, ne? Mám jízdní řád, který musím dodržet. Takže, Billy, nebo jak si říkáte, vypadněte sakra z mýho autobusu. A tu svou rodinku si vemte sebou. Jak jste nás našel, Sherlocku? Zaparkovala jste u autobusové zastávky. Jo, ale tam jezdí víc autobusů. Tenhle byl jediný, který mířil na jih. Slunce a zábava, to je něco pro mě. Možná vám tam bude trochu těsno. To už je náš osud. Mrzí mě, co jsem řekl v tom autobusu. Snažil jsem se chránit mámu. O to stejné se snažím i já. Když jsem se naposledy takhle mačkala v autě, tak to bylo na zadním sedadle s tvým tátou. A výsledkem si byl ty. Mami. Jenže zakrátko jsem se s tvým otcem rozešla. Ale to je jiný příběh. Nepřibral si trochu? Začíná mě docela bolet zadek. Chceš si sednout na klín ty mě? Jo, jasně. A Koul mě zatkne za rozmačkání vlastního syna. To by nemohl. Že není tlustá, pane Koule? Myslím, že vypadá dobře. Fakt se omlouvám, ale já musím. Hned jsem zpátky. Je vám něco? Proč? Už 10 minut jste neřekla žádný vtip. Nemůžu to udělat. Musíte to udělat. Pokud Metcalf zabil toho federála, co by ho mělo odradit, aby neudělal to stejné se mnou? Nebo s Benem? Já vám řeknu, co ho zastaví. Vaše svědectví. Pomozte mu zamříže na zbytek života. Víte, nebojím se o sebe. Chápejte, Ben si myslí, že je to jenom další dobrodružství s jeho bláznivou matkou. On neviděl, jak toho chlapa v klubu zavraždili. Metcalfa nezajímá Ben. Chce jen umlčet svědka. A to jste vy. To dítě je jediná pořádná věc, kterou jsem kdy v životě udělala. A proto se musíte vrátit do auta a svěřit se pod naši ochranu. Vy mě z toho nenecháte jen tak vybruslit, co? Ne, nenechám. A Metcalf taky ne. Tak kde je? Před půl hodinou ji převezli do budovy federální policie. Už dávno měla být mrtvá. Zvrtali to vaši lidé. No, myslím, že teď to budeš muset napravit. Na můj vkus tady začíná být horko. Byla na to nasazena speciální jednotka. Já s tím končím. Idiote, opravdu si myslíš, že jsi z toho venku? Teprve teď ti jde o krik. Jo, dobře, přestaňte. Tak jak se k ní dostaneme?
Dnes ve 4 odpoledne ji převážejí do nějakého domu. Kam? Je to utajovaná informace. Vím jen, že bude opouštět federální budovu zadním vchodem. Stačí? A co ta speciální jednotka? Dodali svědka, tím jejich práce končí. Kromě toho Ketlit jim nevěří. Ale tobě věří. Poslouchejte. Interpol přijde po Griffithovi za vraždu jeho afrického diamantového kuriéra v Paříži. Tady se říká, že vrah použil pušku s dalekohledem. To je Griffithův styl. Bude na místě s dobrým výhledem. S takovou se nám bude sami dost těžko chránit. Kancelář agenta Ketlita. Ne, pane, momentálně není přítomen. Před chvílí odešel se slečnou Tylerovou a jejím synem. Dobře, děkuji. Zatraceně. Co je? Pojďte. Pohotovost všem jednotkám. Zaujměte pozici k převozu. Můžeme začít. K zemi! Všem jednotkám kód 3, 63. a hlavní střelec na střeše. Jste v pořádku? Myslím, že jo. Dostaneme vás z toho. Vezměte je zpátky. Kdo si k sakru myslíte, že jste? Udělejte to. Do auta, pojedete na bezpečné místo. Ne, my nikam nepojedeme. Slečno Tylerová. To už je podruhé, co mi Cole zachránil život. A podruhé díky vaší neschopnosti. Jestli říká, že máme s Benem počkat, tak my počkáme. Protože je určitě víc kvalifikovaný pro naši ochranu než vy. Slečno Tylerová. Jdu dolů pro posily, budeme střežit budovu. Běžte, ale myslím, že už je na to pozdě. Jste v pořádku? Jasně, jsem zvyklá na lítající kulky. Na jevišti je to něco podobného. A co ty? Jo, dobrý. Nedopustím, aby se vám něco stalo, jasný? To je dobře, protože jsem se bála, že jste na mě ještě naštvaný za to, jak jsem se vám snažila rozbít hlavu tou konvicí na kafe. A to nemluvím o té příhodě v autobuse. Na ten autobus už jsem zapomněl. Ale nechápu, proč jste mě napadla v tom hotelu. Musela jste vědět, že mám přijít. Abych pravdu řekla, když jste se tam objevil, trochu jsem spanikařila. Říkali, že s vámi má být nějaká policistka. Kdo to říkal? Ten chlap v kanceláři státního zástupce. Fisher. Střelec unikl beze stopy. Kde je Fisher? Před chvílí byl v hale. Fishere, řekl jste se mi Tylerové, že pro ní přijedou dva? Muž a žena? Ten párek na motorkách? Byla to léčka? Co to k čertu děláte? Ucpáváme škvíru. On se zbláznil. Metcalf byl celou dobu o krok před námi. To vy jste mu dával informace. Kolik vám za to zaplatil? Fishere. Můj bože, ty jsi ten, kdo prásknul Eliase. Nemělo to dojít tak daleko. Ty hajzle, jeden!
Nechte ho, stejně už na tom nezáleží. Můžete nám pomoct a bude to bráno jako polehčující okolnost. A co mám udělat? Sedět na dvou židlích, jako jste to dělal doteď. Ale tentokrát budete pracovat pro nás. Ahoj. Můžeme vyrazit? Já nikam nejedu. No tak, Bene, nedělej to ještě těžší, než to je. Je to pro tebe nejbezpečnější místo. To je mi jedno. Nikam nejedu. Zůstanu tady s tebou. Podívej, hochu. Když řeknu, že jedeš, tak jedeš. A když neposlechneš, tak tě klidně před panem Koulem přehnu přes koleno a dostaneš pár na zadek. Takže pojedeš? Ano, maminko. To jsem ráda. Obejmi mě. Miluju tě. Jste ženatý? Ne. A co ty? Ještě jsem nenašel tu pravou. Ani já ne. A jakou holku hledáte? Nevím. Atraktivní, chytrou, se smyslem pro humor. Taková je moje máma. Ano, ano, to je. Ale není váš typ, že jo? Podívej, Bene, tvoje máma má teď v hlavě úplně jiné problémy, než nějaký vztah se mnou. Nejdůležitější věc teď je, aby tě nechytili, když bude máma svědčit u soudu. Jo, já vím. Říkala ti něco o tom, co viděla? Ne. Dobře. Je lepší, když nic nevíš. Jak dlouho tady zůstanu? Jen do zítřka, potom si pro tebe máma přijede. My dostaneme odměnu a vrazi půjdou do vězení. Takže ti máma řekla, co viděla? No, vlastně něco málo mi řekla. Například? Však víte, nějakýmu chlápkovi zlomili vaz a ona to viděla. Ahoj, Bene, pěkný auto. To je můj strejda. Dík za svezení. Není zač. Ahoj. Už jsem vám to říkala, stál ve stínu. Myslela jsem, že měl hnědý vlasy. Včera jste říkala, že je měl černé. Poslyšte, měla byste si rozmyslet, co řeknete, až budete vypovídat před nejvyšším soudem. Ahoj, doručil jste ten balíček? Naprosto spolehlivě. Jak se daří? V její výpovědi je strašná spousta nesrovnalostí. Všechno se to událo hrozně rychle, nepamatuju si to přesně. Ale Ben si to pamatuje. Ben? O čem to tady mluvíte? Dobře jste mu to popsala. Ten okamžik vraždy. Byla úplná tma. A když mu zlomili vaz, tak v něm křuplo. To je hloupost. Proč bych mu vykládala o tom, jak v někom křuplo? Protože jste mu to nemusela říkat, Semi. Ben je ten opravdový svědek, že? Pokud tu vraždu viděl Ben, tak musí jít svědčit on. V žádném případě. Jestli ho najdou, tak ho zabijou. Uklidněte se, Metcalf neví, že Ben tu vraždu viděl. A už ráno se od Fishera dozvíme, jaký je Metcalfův další krok. Drahý Bene, ať jsou tvoje dobrodružství šťastná s láskou máma. Kde se to tu vzalo? Našla to uklízečka. Kde? V šatně pod židlí. Zatraceně. Hej, Joey. Ano?
Ještě pořád sledujete tu soudní budovu? 24 hodin denně, jak jste chtěl. Ještě ji odtud neodvezli. To dítě je pořád s ní? Ne, ten chlap ze speciální jednotky ho včera někam odvezl. Griffithe? Ano. Šli jsme po špatném svědkovi. Tak ho hledáme. Půjdeš do školy. Máš dobrý signál? Jo, dráty fungují báječně. Výborně, tak začni nahrávat. Jak se máš, Joey? Mám se tady setkat s Vincem. Pan Metcalf vás pozdravuje, ale musel služebně někam odjet. No, tak to já zase půjdu. Myslím, že nejdeš nikam. Jdeme dovnitř. Frankie, budeme potřebovat posily. A to přece neuděláte. Ani hnout! Pusťte ho! Na zem! Vy obejděte bar. Špatně slyšíš, drobečku? Fajn, dejte na ně pozor, já se tady porozhlídím. Jde po Benovi. Přečtěte si kapitoly 14, 19 a připravte se na zítřejší písemky. Chlapci, nezapomeňte na domácí úkol. To je on. Utíkej pryč, Bene! Bene! Utíkej! Zavolejte někdo policii! Uhni mi z cesty! Pojďte, pospěšte si! Jdeme! Tak, jsme všichni? Přijeli jsme právě včas. Griffith je na střeše. Musíme ho rozptýlit. Je tady příliš moc dětí, nemůže střílet. Tak něco vymyslete.
dobrodružství. Bene, utíkej, je na střeše. Jen klid, hochu, jenom se spolu trochu projedeme. Odhoďte tu zbraň. Nechte ho na pokoji, Metcalfe. Vy asi špatně slyšíte. Řekl jsem, odhoďte tu zbraň. Dostanu. Na to bych nevsázel. Pane Koule, viděl jste to auto? Kde? Bylo fakt dobrý, možná lepší než to vaše. Měl bych si takový pořídit? Dámy a pánové, Sammy Tylerová. Ahoj, Sammy. Děkuji. Vím, že mnozí z vás, kteří jste mě už slyšeli, budete možná smutní, když vám řeknu, že jsem zanechala své kariéry pódiového komika. Oh. Hej! Snad jsem nebyla tak špatná. Každopádně se mě jen tak nezbavíte, protože teď tenhle klub patří jenom mně. Není to báječný? Už žádný cestování. Už nebudeme muset bydlet v hotelových pokojích. Jo, je to skvělý, Ben. Tak jeste, píte, co se do vás vejde. Ať není špatně jenom mě. Dnes večer vás bude bavit nejlepší komik ve městě. Dámy a pánové, vzdávám se mikrofonu ve prospěch nového komika Frankieho Watersa. Dámy a pánové, zatleskáme Sammy Tylerové ženě, kvůli které se celá tahle oslava mohla uskutečnit. Víte, co dneska večer bude dělat tenhle baculatý klučina? Bude se cpát, dokud nepraskne.